Krásný den, vážení diváci. Dneska ve studiu vítám Radima Kutnorského a naše téma je zdravý vodík. Co by si ještě přidal? Dobrý den, milí diváci. Tak z pohledu právě toho vodíku, tak ten vlastně byl na začátku všeho, proto společnost má název H2 Europe. A v podstatě, co se týče toho vodíku, tak plní funkci teda nejenom, řekněme, přilívu energie do organismu, ale také významnou část tvoří při zánětlivých procesech, odstranění zánětu zánětů. A vlastně do třetí řečeno, jak jsi říkal, co bych předal, tak vodík jako takový, tak funguje jako aditivum. Takže když se k tomu zakomponují další kvalitní suplementy, tak daleko lépe potom se vstřebávají do organismu. Hmm. Já jsem to takhle schválně nechal jako otevřené, protože minulé ten rozhovor, na který se diváci určitě dívali, tak ty jsi o, o tom povídal a říkal si, co ten vodík vlastně všechno umí. A bylo to jako velmi zajímavé. Tak já, já doufám a těším se, co dneska nás čeká. Ano co si na nás jako vymyslel a připravil. Ano. Tak řekněme z pohledu těch tři let, co jsme se neviděli, tak my jsme před těmi třemi lety hovořili o produktu Recovery, který generuje molekulární vodík v žaludku a na základě reakce s, se stínama v těle. A pak jsme no. hovořili o produktu Hero Vital a následně i produktu Sebraktiv, který dokáže z těla odstranit těžké kovy. No a během těch tři let, tak se nám podařilo získat do sortimentu další výjimečnou recepturu, a to jsou vodíková probiotika, A kde jedná se v podstatě o produkt, který na základě k speciálních kmenů, které se používají, které jsou určeny právě pro tento typ vodíkových probiotik, tak dokáže generovat 150 ml vodíku ve střevech během 24 hodin. Aha. Když jsme u těch probiotik, tak běžný člověk si asi představí probiotika takže já je teda znám z pohledu, že když někdo bere antibiotika, tak si k tomu bere probiotika, aby střevní kultura se obnovila, aby bylo všechno v pořádku. V čem je to teda výjimečné? V čem je to výjimečné? Protože z pohledu třeba pana doktora Pekárka, který tady z Prahy, který měl možnost vodíka probiotika otestovat dlouhodobě, tak dle jeho slov, tak jsou třeba probiotika, které můžou vyhovovat jedné skupině lidí, ale třeba druhé skupině lidí a ty probiotika vůbec nemusí sedět, musí potřebovat jiné probiotika. A on sám říkal, že v případě právě H2 probio, tak to, co ho zaujalo, tak v podstatě se setkal s tím, že ty vodíková probiotika vyhovují vlastně všem. To je hodně důležité. To znamená, i samotný vodík je koncipovaný tak, že na vodík nemůže vzniknout alergie, to, to, to znamená, že můžou jej používat jak lidé, kteří třeba používají nějakou medicamentní léčbu, nebo řeší nějaký zdravotní problém, tak lidé, kteří jsou naprosto zdraví. A to samé platí u těch vodíkových probiotik. To znamená, oni takhle byli koncipovány od začátku. Hmm. Aby byly určené jak pro děti, tak pro dospělé, tak pro lidi, kteří něco řeší, tak pro lidi, kteří třeba jsou zdraví. Vlastně ty jsi mi teďka trošku jako vyrazil tu otázku, kde jsem přemýšlel nad tím, jestli vůbec na probiotika může vzniknout nějaká alergie, nebo jestli, jestli, jsou jako vhodné pro všechny. A ty to teď popisuješ, takže vlastně díky tomu vodíku je to asi vhodné jako pro... pro jedna, jedna, se přesně, jedna se konkrétně o tu, o tu recepturu jako takovou, která je koncipovaná tak, aby tam opravdu nebyla žádná intolerance. Hmm. Takže opravdu ta kategorie tady těch vodíkových probiotik, tak je to... A řekněme kapitola sama o sobě, zase to, je to kategorie probiotik, které mají té výjimečnosti. Hmm. A aby jsme nezapomněli na děti, jak se třeba s takovými probiotikama poperou vlastně děti? Hmm. Jestli je ten produkt jako vhodný jenom třeba pro dospělé, nebo jestli vlastně je to širokospektrální? Ano, <coughs> tak hlavně z pohledu třeba vodíku jako takového, tak jak jsme řekli, tak on, má, on se vlastně v těle váže a dokáže neutralizovat celou řadu látek, které v těle přispívají ke vzniku zánětu. Ale mimo jiné, tak on vlastně i neutralizuje celou řadu kyselin, které našem těle způsobují únavu. Takže i u těch dětí platí, že často bývají přetížené ve škole nebo jsou přetíženy v těch různých sportovních aktivitách, které mají v rámci svého mimoškolního vyžití. Takže tudíž vodíková probiotika zcela jistě pro ně jsou přínosem. A stejně tak, jak jsme řekli, tak je důležité, aby ty děti, když vlastně mají pestorostravu nebo používají nějaké kvalitní potravinové doplňky, tak zároveň, aby se veškeré ty nutriční látky do těla daleko lépe Takže Protože ty procesy probíhají ve střevech, tak ty vodíková probiotika, to znamená produkt H2 probio, tam zcela plní tu, tu výjimečnou roli právě uh, vytvoření toho prostředí, aby všechno se do toho dělá daleko lépe vstřebávalo. Mm. Jak je to certifikace má vůbec u takovýchhle produktů? Tak vlastně vodík jako, nebo vodíková probiotika h Probio tak má svoji certifikaci a my jsme v podstatě šli cestou laboratorního testu, takže jak jsme zmínili, že tam je 150 ml vodíku na jednu kapslík, se uvolní během těch 24 hodin, tak máme na to laboratorní test. No a jinak, samozřejmě, pravidelně produkty testujeme v rámci laboratoře ALS Global a stejně tak i z pohledu vlastně dalších testů, které vlastně garantují, že ty produkty máme pod, stálou dohledou, dohled, pod stálou, stálým dohledem kvality a jakoští. Mm -hmm. No a vedle těch probiotik si přinesl ještě, řekl bych, že to je jako pecka. Ano. <laughs> Můžu to tak říct? Určitě, Petře, ano produkce Lavel. No. Vlastně celá vel buňka v harmonii. A vlastně my jsme věděli, že je tam nějaká predice u té receptury, která je tady použitá. Že jsme dopředu věděli, že to je produkt, který je schopen optimalizovat délku telomera. A potvrdilo se, že ten produkt to skutečně umí. Takže jenom pro informaci. Vychází to vlastně z kategorie produktů, které ovlivňují délku telomera. Takže třeba pro pro vás, pro diváky, vůbec, když si představíme, co je to telomer, nebo telomer jako taková. Vlastně každá buňka v těle je, má chromozom a každý ten chromozom je zakončený telomerem. Mm -hmm. A v podstatě při každém dělení té buňky ty telomery se zkracují. Takže například někdo má v kalendáři 30 let, ale stáří telomer může mít na 40 let. A někdo naopak může mít 50 a stáří těch telomer může mít na 40. Takže jedna věc je ten věk, který je v kalendáři, a druhá, a druhá věc je ten věk, který se dá měřit právě prostřednictvím délky těch telomerů. No a my jsme vlastně uh, začali spolupráci s klinikou Longevity a se španělskou laboratoří, uh, kteří jako jední na světě mají nejpřesnější měření těch telomerů. To znamená, funguje to tak, že se uh, udělají odběry krve, které se pošlou do té laboratoře. Na základě toho oni tam udělají testy a pošlou výsledky. No Aby to mělo nějakou uh, vypovídající hodnotu, tak uh, ten test se znovu zopakuje za jeden rok. A v podstatě, uh, řekněme, uh, obecně veřejnost si myslela, že délky telomer nelze prodlužovat. A i prostřednictvím toho testu se potvrdilo, že celavel ve spojení s, s vodíkem, a hlavně ten celavel, tento umí. No a teďka, co to znamená? Nejenom, že podle testů, tak ty telomery jsou další, ale zároveň celá vel funguje tak, že máme fantastické zkušenosti obecně u řešení širokého spektra zdravotních potíží, protože jak jsme zmínili, celá vel je součástí všech buněk. Takže jestli to je buňka kostí, nechtu, vlasů, a jestli jsou to vnitřní orgány, opravdu součástí všech buněk. A funguje to tak, že například je člověk, který řeší astma nebo alergie. A v podstatě řeší to proto, protože to je i logika. Náš mozek říká, že to je priorita číslo jedna. Nicméně začne brát celavel a jeho imunitní systém vyhodnotí, že problém s tou alergií, s tím astmatem, není priorita číslo jedna, ale je priorita číslo třeba čtyři. Takže v první fázi ten klient může pocítit zlepšení v úplně jiné oblasti. Například se mu zlepší fungování játer nebo vnitřních orgánů, nebo se mu zlepší exem, vyřeší se mu exem. Takhle to funguje. To znamená, imunitní systém má jakoby své priority v rámci vyhodnocení, co je potřeba řešit. No ale když se vrátíme třeba k tomu, k tomu k těm alergímu nebo k, asmatu jako takovým, tak máme už zkušenosti u desítek klientů, kdy tam opravdu dochází k významnému zlepšení. A ten produkt CELAVEL funguje tak, že není nutné ho brát celý rok. Stačí ho brát například po dobu dvou měsíců. U dospělých obecně platí dvě kapsle denně, jedna kapsle ráno, jedna večer. A u nalečno. a u dětí stačí třeba do těch, těch 15-letých dětí stačí jedna kapsle. No ale co je důležité, když se bere dva měsíce, pak je pauza a znovu ty dva měsíce a znovu ta pauza, tak dochází k tomu, že ty parametry toho asmatu, které se opravdu vylepšily, tak i když ten pacient nebo ten klient už to nebere, tak ty problémy se nevracejí zpátky. Mm -hmm. Popisuješ trošku jako takový mm -hmm. polozázračný produkt na omlazení buněk v těle. Je to takhle možné říct? V podstatě tím, že ty telomery jsou součástí všech buněk, tak opravdu ten klient to může pozorovat v celé řadě oblastí. Může se zlepšit kvalita očního nervu, může se zlepšit opravdu parametry, které lze změřit v rámci činnosti jednotlivých orgánů. Může se zlepšit samozřejmě vizuálně i ten zlet. Takže opravdu dát prostor tomu, co ten organismus chce řešit. Tím, že se optimalizují délky telomer, tím že se optimalizuje fungování jednotlivých buněk, tak ano, za to takhle říct, že hmm. je to opravdu buňka v harmonii, produkce celá. <laughs> buňka v harmonii. Co nějaké kontraindikace? Předpokládám, že to je asi suplement, takže je možné prostě k tomu brát třeba nějakou normální léčbu, to, co lidé třeba od lékaře mají. Hmm. Ano, vlastně jsou to potravinové doplňky, takže. Uh, nejsou, nejsou tam kontraindikace to v právém slova smyslu. Samozřejmě může dojít třeba tak znamenou efektu. To znamená jenom pro informaci, co je to lázenský efekt. by mě teda zajímá, ano. co je to lázenský efekt. Já totiž si pod lázenským efektem dokážu představit spoustu věcí. Ano, takže například uh, klient, klienta body uh, klouby jede do lázní a když procedury začnou působit, tak ty klouby ho na začátku bo, začnou bolet ještě více takoby důkaz toho, že ty procedury v těch lázních fungují, tak dočasně může se zvýšit bolestivost koubu. Proto jsem říkal lázeňský efekt. A v častých případech, třeba i u produktu celoval, může se stát, že třeba dočasně může například dojít k mírnému zhoršení, aby se začalo zlepšovat. Proto je to označený ten lázeňský efekt, protože je to ta terminologie, která se používá v lázních. To hmm. je vlastně dobrý. začneš to brát? Ano. A je ti trošku hůř. <laughs> Ale beru, ano. postupně se to asi zlepšuje. No a člověče, my jsme tady spolu ještě rozebírali, potom třetí věc, ano. a to bylo jako zajímavé, rozebírali jsme vlastně ty krémy, jo, jako ano. obecně, což je asi zajímavé téma. A zmiňovali jsme nějaké jako osobní zkušenosti, které jsem říkal, že, že jsem ten krém tady využil pro děti, které už mají akné, protože jsou prostě v pubertě. A říkal jsem, že jsem viděl vlastně změny ze dne na den ve sklidnění pokožky, ve zmírnění těch příznaků a vlastně v celkově jako v omlazení té pleti jako takové. Možná bys ještě mohl jako zmínit i tohle a říct k tomu víc, protože ty určitě těch příběhů bude znát daleko víc z praxe. Trošičku i na tohleto téma. Možná ukážu. Děkuji. Tak ono, Dermacius gel v podstatě je výjimečný v tom, že to je jako opravdu jako gel z jiné planety. A to doslova, protože je to kategorie produktů, která je výjimečná v tom, že obsahuje dva patenty. A ten první je český a ten druhý, tak ten je anglický. A jenom pro, pro můžeme se tady položit na stůl, a jenom pro informaci, které tam patenty jsou, tak je tam složka JMAC. To je vlastně je složka, kdy ten produkt nemusí být konzervovaný klasickým způsobem, ale JMAC uvolňuje aktivní stříbro. To znamená, když se vezmeme třeba historicky, tak stříbrné nádoby, v které byla obsažena voda na poušti, tak se nekazily. A samozřejmě stříbro jako takové působí antisepticky. Mm -hmm. A další patent tam je, který vznikl už před rokem 89 a to je alaptid. Alaptid je v podstatě peptid, který je charakterizován na podporu zdravých buněk. Takže jinými slovy, když se vezmeme třeba tento gel a aplikovali bychom si ho na ruku. Budu to aj předvést názorně, takže stačí opravdu maličké množství. Tak, a přestože se aplikuje na povrchu těla, tak alaptit působí dovnitř do toho těla a vyvolává celou řadu pozdějních metabolických změn. Takže benefity jsou nejen na zdravou kůži, takže je řekněme taková inspirace pro ženy, když mají svoje kosmetické kroky a mají, používají třeba noční krém, tak předtím, než spolu noční krém, aplikuje se gel kolem očí, tak nevznikají vrázky. A mimo je ten gel je zcela netoxický. To znamená, že vůbec zadráží oči. Kdybych tohle vzal a aplikoval si kolem oka, nedráží oči. Nicméně, velké benefity jsou i na problematickou kůži. To znamená například aknozní pleť u adolescentů, nebo stejně tak exematická pleť nebo stejně tak prevence vůči oparům, nebo popaleniny od sluníčka, nebo stejně tak vzniklé jizvy, nebo například můžou být diabetické gangrény, to znamená špatně sehojící rány, nebo bercové vředy, nebo pokus nějaké odřeniny, nebo a píchnutí od včel, od vos. Takže to je doslova do taková lékarnička. Ale vzhledem, do, lékarnička do dlaně, Ale v čem je ještě unikát? Vzhledem tomu složení, které tam je, protože kromě složky je MAC a laptidu, tak je tam, řekněme, komponent bylin, jako je jítrocel, divizná, měsíček. Takže jsou tam komponenty, kdy opravdu takové akordy, které vznik, vzniká synergický efekt a samotný ten gel je zcela netoxický. Takže řekněme, kdyby člověk měl nějaký problém v oblasti ústní rutiny, a co to třeba záněty dásní nebo afty, tak velmi opravdu revoluční hojení třeba, nebo dochází opravdu k, výjimečnému řešení právě problémů spojených třeba zánětem dásní. Takže to je tak jakoby na úvod, co ten, co ten, gel umí, tudíž rekapitulace nejenom teda pro zdravou kůži, ale i opravdu pro, pro, pro kdy něco, něco řešíme. Hmm. Jenom pro upřesnění, popisuješ teda, že ten gel se používá, dá se použít i takhle vnitřně. Ano. Vzhledem k tomu, že je netoxický, tak vždycky platí, že když je nějaký problém a člověk si vyzkouší v rodině, že něco funguje, tak ano, lze aplikovat i vnitřně. Díky tomu, že tam je vlastně hydroxycelóza, že tam jsou složky, které opravdu jsou zcela netoxické, tak se aplikovat i vnitřně, ano. Hmm. Radím má teď otázka na tělo. Jsi připraven? Ano. Které z těch produktů používáš ty a jak? A s jakým výsledkem? Ano. Tak v podstatě všechny ty produkty, které máme v sortimentu, takže ať to byly ty produkty, o kterém jsem hovořil na těch předcházejících videích, a recovery, a nebo stejně tak Vital, nebo Cyberactive. A nebo jestli jsou to ty produkty, o kterých hovoří, hovoříme dnes, h Probio, nebo Celavel, nebo Dermacius Gel, tak všechny ty produkty, než byly vůbec uvedeny na trh, tak dlouhou dobu jsem si sám je vlastně ověřoval, že opravdu fungují. A teprve potom, kdy jsem věděl, ano, opravdu má to ty, ty výsledky, které tvůrci těch receptur, a predikovali, tak, tak, jsme se rozhodli zařadit do sortimentu. A stejně tak i v dnešní době pravidelně všechny používáme. Jak, jak já sám, tak i moji nejbližší. Mimochodem, když jsme mluvili o tom gelu, tak teď mi jenom napadlo, co celulitída. Celulitida... to, to, to si podle mě nezmiňoval, ale teď, když jsem mluvil o ženách, tak mě jenom napadlo, že ženy mnohdy třeba trpí, jako kdyby pocitem, že, že jim vzniká celulitida a nedělá jim to dobře. Mm -hmm. Taky jestli třeba v tomhle směru. Také je, je, bych ještě doplnil, že vlastně autorem produktu té receptury Dermacius Gel je pan doktor Šrámek. A když, když jsi mi ještě zmínil právě to využití u celulitidy, tak vlastně benefity jsou tam, že se spíš zlepšuje vzhled povrchu té, té, té kůže. Ale co třeba, dejme tomu, v častých případech ženy trápí, tak některé třeba trpí na to, že stačí jemně, když se bouchnou hranu stolu a mají netka pod podlitinu, Nebo například lidé, kteří jsou po operaci oční výček, mají modré místa v místě ošetření. Takže co gel umí, tak umí daleko lépe vstřebávat vlastně podlitiny nebo místa, které jsou, které jsou které jsou nárazem nějakým způsobem poškozené. U té celulitidy tam, vzhledem k tomu, že tam je problém v nerovnoměrném rozložení tukových buněk, tak neřekl bych, že ten dermacius gel to umí řešit, takže tento neumí, celulitidu zrovna ne, ale určitě třeba má vliv na, na strie, což jsou vlastně zvíčky na kůži, které často lidé a vůbec ženy mají. A nebo jsou to právě ty zmíněné místa, které jsou třeba od nějakého třeba bouchnutí fialové. Takže hmm. ty se v tom vlastně pohybuješ vlastně skoro celý život, ne? Tady v těchto těch, tak produktech? Uh, nebo že... vůbec jako obecně v lékařské části? Ano. A vlastně my jsme na začátku, na začátku před deseti lety, tak mojí profesi bylo, že jsem vlastně šířil myšlenku velmi zajímavých produktů pro nemocnice a přál jsem si, že pokud měl pomoc v republice něco rozjet, tak aby to byly produkty, které měly půl z výjimečností. A tudíž vlastně na začátku společností Hardware Europe, tak jsme si dali jako v rámci DNA firmy takový záměr, aby jsme opravdu představili veřejnosti produkty, které mají ten punc výjimečnosti a zároveň opravdu mají vysokou přidanou hodnotu jak pro zdravé lidi, tak i pro lidi, kteří něco řeší hmm. zdravotního. Víš, proč já se na to ptám? Jestli máš nějakou jako vizi nebo přání, byste jako třeba řekl, mám nějakou jako představu takových jako super, řekněme, nějakých třeba suplementů, které by řešili tohle, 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 anebo na něčem, co tajně pracujete, jestli bys něco pustil z kuchyně vaší. Tak máme teď vlastně další dvě receptury, které bychom rádi uvedli na, na náš trh. A vlastně stále chceme mít, řekněme to, DNA firmy, když řekněme, nechceme, bavit, nechceme, být 150. firma v řadě, která by lidem dokazovala, že má lepší třeba vitamínce, nebo 80. firma v řadě, která by dokazovala, že má třeba lepší aloe vera, nebo nebo něco takového, ale opravdu neustále chceme, řekněme, slovenské silky napředovat, nebo prostě chceme být o krok v tom dál, že uh, přinášet právě ten ten z té výjimečnosti uh, v, těch, v, to, v tom celém sortimentu s tou vysokou přidanou hodnotou. A uh, že nejsou to produkty, které by fungovaly na základě nějakých reklamních kampaní, ale. Na základě toho, že to opravdu funguje. To znamená, že lidi mají ověřené, že to funguje, a na základě i třeba doporučení referenci potom to šíří dál. Ty jsi říkal, teďka na základě jako marketingových kampaní, jo. a mě hmm. napadlo, jak na takovéhle produkty reaguje třeba opravdu lékařská komunita, obecně hmm. lékaři, hmm. a jestli s těmi tvými produkty třeba nějak pracují i ve svých jako běžných praxích. Tak ano, spolupracujeme například s Českou a Slovenskou akupunktickou společností, která vydává mimo jiné i svůj časopis, kde jsme byli na několika jejich podujatích, jak se říká. A také od nás vlastně produkty bere, bere, bere i celá řada sportovních lékařů, kteří mají na starosti třeba cyklistické týmy. A i díky i, i tomu vlastně ty produkty používají nejenom lidé, kteří jsou, řekněme, ta, ta laická veřejnost, ale celá i řada sportovců. Takže jestli to třeba Hokej, Roman Červenka, nebo Atletika, Petr Svoboda, nebo jsou to dva nejlepší cyklistické týmy u nás, Elkovrádec Králové, Top Forex. Takže ano, takže i ti lékaři, kteří v podstatě slyší, na to, jak pomoci lidem nejenom formou chemickou, ale i prostřednictvím kvalitních potravinových doplňků. Nebo třeba lidé, kteří opravdu vyhledávají tu vysokou přanou těch čistých produktů, tak ano, hmm. to uplatní tam zcela jistě. Člověk neřekl, co ten vodík všechno, je to vlastně jeden ze základních vůbec jako prvků na Zemi, když z toho je poskládaný život. Ano. Tak co ten vodík všechno umí? Jak jsem zmínil, vlastně molekulární vodík u nás je zastoupený. V rámci toho jednoho pilíře, když to my celkově těch pilířů máme tady pět. Hmm. A, takže řekněme, vodík je spouštěč dalších těch metabolických, fyziologických změn, které na, na, na které navazují ty další produkty. Hmm. A když jsme nakousli to téma vlastně o těch lékařích, tak vlastně mě zajímá ještě druhá věc, a to je, když se teda někdo dívá, kdo si třeba říká, jak si to chci vyzkoušet, ano. Kde, kde se s tím potkám tak máme svoji doménu, máme takovou netradiční, tak jako netradiční firma, tak jsme společnost. V anglicky se řekne společnost company. A vlastně to je i naše doména. Takže my nemáme EU, nemáme CZ, není, není kom, ale je to tečka company. Takže naše webová stránka je h2europe.company, kde lze si i požádat o zaslání vzorku zdarma. A když si potom ty produkty chce někdo koupit? Tak prostřednictvím toho, že máme na našem webu možnost zřízení si svých zákaznických účtů, kde tím, že my teda jsme i výrobci, i distributoři, tak tam je potom možné mít i významné úspory při nákupech, což, což je pro, samozřejmě pro ty klienty velmi zajímavé. No tak jsem rád, že jsme se dneska o tom vodíku dověděli zase o něco dál. Fakt jsme zjistili, že já člověče ty produkty vlastně nikdy předtím ani neslyšel, neviděl. Ani jsem netušil, že takovéhle kombinace se dají jako dvě vytvořit. Tak jsem moc rád, že si tady za náma přišel a tady tohle si nám e, představil. A já doufám, že se vám bude skvěle dařit tak jako určitě doteď. A doufám, že se třeba nevidíme i naposled. Děkuji. Já děkuju Petře za pozvání a přeju divákům krásný den. Děkujeme. Nasháno. Na